Máme tady naší řečnici a já bych tady s vámi společně ráda přivítala Liliu Kousnoudinovou. Krásné odpoledne. Pozvali jsme Lili Kousnoudinovou, cestovatelku a návrhářku, která se dlouhodobě věnuje ženské tematice a sebelásce. Je členkou nadace Šťastné Česko. Výborně, Lilio, kde jsme tě zastihli? Teďko. Kanceláři. Přesně na správném místě. V neděli pracovně. Jo, chtěla jsem být na zahradě, ale tam nebyla dost dobrá wifi, takže bohužel. Super, moc děkujeme, že jsi na nás udělala čas, že jsi k nám připojila. Všechno funguje, slyšíme se. Mě by zajímalo, první taková otázka, jestli jsi přemýšlela, co tě má naučit, nebo proč jsi dostala své jméno a příjmení. Protože někdy se říká, já se jmenuji Tichá. Takže já třeba jako trošku v tom vidím nějaký klíč, že bych občas jako mohla být trošku tiší. Tak proto jsi moderátorka, jo? No, abych naslouchala těm našim řečníkům úžasným, které si zveme a vlastně dávala jim prostor sdělit to, co oni chtějí sdělit a cítí, že by měli sdělit. Tak mě tady jako vlastně vyšlo, že buď jako, že bys dávala někomu kousnout, anebo že koušeš. Mě napadlo, ale jenom jestli zatím třeba přemýšlela někdy. No tak jako já mám jméno po mamince Lilie, moje máma má úplně stejný jméno, takže je to minimálně velice užitečné, třeba v 17, když jsem řídila, tak jsem si vždycky brala pro jistotu její řidičák, že kdyby náhodou, tak třeba to projde, je to podobný. I když samozřejmě asi ten 20letý jakoby rozdíl by přeci jenom neprošel. Toto příjmení, ono je tatarské. Ano. Stane francouz, jako je to vlastně foneticky francouzský zápis tatarského příjmení, tudíž ten výsledek jako je takový, jaký je. A já jsem nedávno právě dostala ten význam. Aha. Já jsem se vždycky myslela, že to znamená dítě slunce, to mi někdo říká. Aha. A teď jsem se nechala udělat rozbor a ono je to něco hodně komplikovaného a takového velmi jako náboženského. Mm-hmm. Něco jako krása a blaho od Boha. Mm-hmm. Jo, takže fakt jako takový hustě, jako krásný, hluboký význam. Tak jsem říkala, dobrý, tak to si určitě nechám. A tak mně přijde, že i docela jako k tobě sedí, že jak seš kněžka a vlastně k tomu, co jako děláš, jak čemu se věnuješ, tak že bych řekla, že jako to vlastně sedí. To jsi moc hodná, mně to přijde jako, že až moc jako krásný, ale minimálně jako mám radost, no, že to má zase, nemá nějaký škaredý význam, jako třeba upracovaná do konce života bude, to se mi asi úplně nelíbilo. Nebo smutná, nešťastná, že jo, chudá. No, občas některé příjmení jsou takové, že člověk říká, že jako se těší žena, že se třeba provdá, že jo, a změní si ho. A je to příjmení, který jako dětem necháš, nebo jsou pojmenovaný po tatínkách? Kompromisně aj, takže vlastně dcera určitě. Já mám po mamince jako její mamince příjmení. Uh-huh. A přece jenom jako si myslím, že to je dost unikátní, tak chci, aby jako dcera, vnučka, pokud možno, taky si ho nechali. Ale tím, že ty děti mají víc národnosti, tak my to máme fajn, že třeba v jednom pase tvoje, v jednom moje a najdeme nějakou rovnováhu vždycky. Super, super. Tak rovnováha je důležitá určitě, takže to je super. Tak, mě by zajímalo, jak jsi prožila tohleto období, které máme teďko jako za sebou, období karantény, myslím. Mm-hmm. Jaký to pro tebe bylo? Já jsem se ho všemně moc užila. Mm-hmm. Trošičku nějaký části mě mrzí, že se to blíží ke konci, nebo respektive takhle, mě rozhodně nemrzí, že jsme jako víceméně zdraví a zvládli jsme to dobře. To je super. Vůbec mě nemrzí jako třeba roušky, že by šly pryč. Na to se taky velmi těším. A pochopitelně jako to, že ekonomická aktivita se znovu budí a lidi se můžou nějak vracet jako ke svým příjmům, to je taky skvělý. Ale myslím si, že tady proběhla taková zajímavá situace, kdy jsme měli všichni vlastně čas být doma s rodinou, mm-hmm. že spousta lidí dělali věci na zahradě, nebo prostě dělali nějaký jako úklid, ať už ve svém podniku, nebo ve své domácnosti, vůbec jako v prioritách. A že ten proces vlastně byl velmi příjemný a že jsme si i tak jako všichni byli museli zpomalit. Uh-huh. A v tom zpomalení je taky určitá krása, takže já bych byla velmi ráda, aby jsme se vrátili k tomu, co je dobré, zdravé, užitečné, uh-huh. ale zároveň třeba by nějaký zbytečný věci jsme dokázali jako nechat v minulosti. Tím myslím jako kolektivně třeba, dejme tomu, se víc posunuli k nějaký udržitelnosti, jo, soběstačnosti, třeba já si myslím, že je jako extrémně důležitý něco pěstovat na zahrádce nebo aspoň na okýnku, jo, aby třeba i děti věděly, odkud se berou rajčata, tak takovýhle jakoby základy si myslím, že spousta lidí se k tomu prostě přirozeně začalo vracet, tím, že začalo přemýšlet, aha, tak takhle v karanténě vlastně
Jo, odkud seberou potraviny, jo? Co se stane, když nebude import-export fungovat tak rychle, jak jsme zvyklí. Takže jako já si myslím, že to, co bylo, nebylo úplně normální a chtěla bych, aby jsme si vytvořili nějaký nový standard, který bude skutečně normální ve smyslu zdravý. A co se práce týče, tak samozřejmě vím, že pro spoustu lidí to bylo dost náročné. Pro nás to bylo vlastně zajímavé v tom, že já tím, že mám víc firem, který dělají jako často třeba i stejnou věc, ale různými způsoby, jo, něco prodáváme, něco děláme online, něco offline, tak něco se nám úplně zastavilo, což je cestování, že to je jasný, jako jakýkoliv semináře, přednášky, konference, prostě bohužel ze dne na den. Ale tím, že máme hodně silnou online složku, tak tam naopak se na ty obraty zvýšily výrazně a vlastně jsem dokázala uživit celý systém na stejné úrovni, tak jsem byla velmi vděčná, že ten starý princip, jako nedávat všechny vajíčka do stejného košíku z ekonomie, že se nám vyplatil, jo, že vlastně se to vybalancovalo ve finále, byť to bylo hodně turbulentní, jako asi pro většinu z nás, kdo podniká. To je zase ta harmonie, už jsme zase po druhý dneska u ní, tak to je zajímavý. A jsem zvědavá, kam se dopracujeme. Mě by zajímalo, jestli jako i přes to, jak tě vnímám jako velmi vědomou ženu, tak jestli něco nového si zažila během té karantény, nebo něco nového se naučila, uvědomila si, co ti to dalo? No, úplně nového. Jako, myslím si, že hodně důležitý byl takový návrat k tomu, že základem všeho je zdraví a imunita, ale fakt jako péče o tělo, že i já byť, chci říct, že se to uvědomuju, ale samozřejmě občas, že jo, projekt, něco od rána do večera, jo, a vyčerpávám se. Nespím dost, nejím dost dobře, jo, prostě nedopřeju jako péči svým tělu tak, aby bylo dlouhodobě zdravě udržitelné a to jsem si uvědomila hodně v té karanténě, že vlastně, když jako není lék, že jo, jediný na co můžeme spolehnout je imunita, tak jsem se zamyslela, jestli dost spím, co vlastně jím, co piju, co mi chybí, jo, a řekla jsem si, ty jo, vlastně to je jako velmi dobrá věc, protože aspoň teď se to může všechno přehodnotit a dlouhodobě by se mi to mohlo jako velmi vyplatit. Tady jen taková ta trošku šoková terapie, když člověk najednou musel, že jo. A podařilo se ti to jako dostat do toho svého života, že jsi to zase, jo, super, takže jsi dospala. Jako hodně, fakt to bylo první, co jsem řešila, co jíme, jak žijeme, jak spíme, jestli dost cvičíme a tak jako jsme napravili všechny rutiny v rodině, myslím, že velmi pozitivním způsobem. Super. A jsem omluvila, já potřebuji jednu sekundu. Ano. Lea, darling, please could you go outside? Your art is disturbing me. Could you play with her, please? Now. Tak já se omlouvám, no. To je samozřejmě ta obrovská nevýhoda karantény pro všechny, co mají děti, obzvlášť v ty nejhorší věkové kategorii, což je tak 6 až 10 podle mě, že už se musí učit, ale ještě nejsou samostatný a to je teda jako masakr. Kdy já tak jako 4-5 hodin denně trávím, když je školní den, tím, že s ním dělám úkoly a na to fakt nejsem zvykla. A naučila jsem se jako něco nového z té školy. Tak asi jsem se trošku zlepšila francouzštinu, jo, jako já docela dobře umím francouzsky, ale takhle jako dopodrobná znovu gramatiku, jako kdysi na škole, tak to samozřejmě jsem hodně dlouho nedělala, takže něco určitě jsem se osvěžila. Jo, super, super. Mě by zajímalo, máme téma konference, myslím, mluv a naslouchej. Jak vnímáš tyto slova? Co ti rezonuje v hlavě, když je slyšíš? To první bylo, promiň, myslím, naslouchej. Myslím, mluv a naslouchej. Já myslím, že obecně jako naslouchání a ticho jsou hodně vzácné. Že my jsme hodně zvyklí jako reagovat, aktivita, mluvit, něco vytvářet, ale takový to jako stáhnout si, odpočívat, naslouchat, ticho, klid, se nepovažují za produktivní. Jo? A to vnímám jako taky něco, co možná nám ta karanténa vlastně přinesla, nějaký prostor pro ticho, klid a naslouchat taky sebe, svoje potřeby, třeba potřeby rodiny, dětí, jo, nebo kam jdeme, co jsou naše hodnoty, co je pro nás důležitý, co doopravdy chceme, tak jako takový to naslouchání toho svého, nejenom toho druhého. Já i mám tu zkušenost, že kdo umí dobře naslouchat, tak nejdřív vyslechl sám sebe. Jo, a lidi, kteří jakoby sobě nedávají prostor, tak potom nedávají prostor ani tím ostatním. Krásně se mi nahrála další otázku, moc si za to děkuju. Já jsem se chtěla zeptat, vlastně dost lidí třeba ani neví, jak si naslouchat, jak se sebou komunikovat.
Máš na to nějaký tip, trik, co bys mohla takhle poradit lidem, když nejsou na té cestě, ještě se jim to tak nedaří? Já mám takový svůj jako zvyk nebo rituál, já se snažím trávit minimálně 10, optimálně třeba 20 minut, půl hodiny denně venku. Sama, v tichu, bez telefonu, bez knihy, bez prostě čehokoliv a dívám se na stromy. Mám takovou lavičku, ze které vidím stromy. A to je takovej můj způsob, jednak mám zkušenost, že jsem klidnější, jsem šťastnější, odpočinu se u toho a hlavně mi tam většinou přichází ty důležitý nápady. Ale ne, když se o to snažím, jo? Ne takový to, že tak a teď budu plánovat, jo? Tak potom většinou nepřichází nic nebo nic nového. Ale právě když se pak dám jenom úplně prázdno, jo? Takový zen, jako nic, prostě čumím jo? Na koruny stromu, tak tam vznikají zajímavý nápady. Tak pro mě je to třeba hodně důležitý. A ono se to zdá, že je to hodně času, ale je to vlastně, je to úplně v pohodě. Jenom stačí dvakrát si nezapnout Instagram. Ano. A asi teda potřeba možná si to neplánovat do toho kalendáře, tak teď od do bych rychle měla to zvládnout a nechat to tak jako přirozeně vyplynout. Je to lepší, ale zase občas, jestli ten kalendář je hodně narvaný, tak mít tam od do, ano. Prostě, že si zasloužím, tady mám tohle naplánovaný a počítám s tím, tak to může být taky cesta. Jako hodně záleží, kdo je plánovací typ a kdo si spíš ten den skládá tak spontánně podle toho, na co má náladu a energii. A mě by ještě zajímalo, s jakými tématy se teď potkáváš, protože se hodně věnuješ tématice ženství. Tak jestli teď se to třeba nějak změnilo v době karantény, s čím vás jako ženy oslovují, nebo co teď aktuálně řeší, tak jak se vlastně vedeme v České republice? Ježiš, no, ono je toho jako hodně různých podnětů v tom. Určitě hodně žen, i si myslím mužů, a samozřejmě primárně ano, žen, se na mě co obrácej, řeší vztahy. Vztahy partnerský, který se nějakým způsobem vyhrotili a občas je to pozitivní, prostě, že se pročistil vzduch, něco se vyříkalo, vyřešilo a občas to může být naopak velmi náročný, že prostě, když najednou zjistí žena, že ten, s kým žije, když ho najednou vidí prostě 24 hodin denně, tak je to úplně někdo jiný. Takže vztahy, k tomu se bohužel pojí i téma, který já neřeším napřímo, ale ráda třeba podporuji iniciativy, které to řeší, a to je domácí násilí, který taky teda v karanténě samozřejmě všude víme, že se zvedá a že se vyhrocuje do horších podob, ať už teda na ženách nebo na dětech. A na to je tak jako z trošku jiného soudku, ale stejný okruh, tak to jsou potom ženy samoživitelky, což je podle mě obrovské téma vlastně ve chvíli, kdy nemůžou dát dítě do školy, do toho nedej bože třeba fakt i jejich podnikání nebo prostě práce je zasažená. A i kdyby nebyla, tak ji nemůžou kvalitně dělat, protože musí hlídat. Tak ta situace je v podstatě absolutně likvidační ze všech stran a i proto jsem ráda podporovala nějaké iniciativy, které se věnovaly zrovna těmto ženám a jako jiným ohroženým nebo zranitelnějším skupinám. Nicméně, když se ptáš na ženy, tak prostě ty vztahové věci vlastně a ty rodinné věci, tak samozřejmě se tak jako... Pro někoho to bylo skvělý, měli na sebe čas, jo, naopak zjistili, že se jako ohromně milujou a skvělý. A pro někoho naopak to bylo takový větší peklo, protože když jsou lidi spolu zavřený, tak prostě přijde se na to, co jsou zač. Odhalí se charakter. Ano, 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 a to může mít mnoho podob. Ano, ano. A myslím si, že obecně i žen se to dotklo úplně jinak než mužů, protože v rodinách, kdy vlastně najednou teda nebyla ta škola a byly děti, tak často to byla žena, která se vzdává svoji práci, jo, nebo svého podnikání, nebo prostě čehokoliv, svý vydělečné činnosti, tak, aby mohla najednou plnit všechny ty funkce, které byly zvyklý outsourcovat, jo. Ať to ta školka, nebo prostě vaření, úklid a tak dále, jako komplet péče. A myslím si, že tohle ještě bude mít dlouhodobý následky, které teď ani nevidíme. A obávám se, že nebudou jenom pozitivní. A myslíš si, že to je správný, že se vzdávají víc ženy? Já si myslím, že v úplně ideálním systému by to vůbec nemuselo vadit, ale v našem systému, jak je nastaven dnes, tak není to dobře, protože jsou to pořád povolání nebo činnosti, které jsou méně vážené, které jsou podhodnocené. Můžeme se o tom povídat hrozně dlouze, že se bavíme o něčem, co tak jako velmi výrazně se zadefinovalo v době osvícení takzvaně, kdy jakoby racionalita mysl, že se nadřadila nad jako to emotivní, ženské v uvozovkách, animalistické, to, co se týkalo těla, emocí.
a vlastně pořád trošku v tomhle jedeme, takže ať už činnosti nebo povolání, ať už je to doma nebo je to placené, takže prostě děti, péče o starý, a cokoliv tohohle z toho charakteru, co žena doma dělá zdarma, tak v naší společnosti prostě nemá tu váhu, kterou by ale mělo mít. A zároveň to je to, co nám nejvíc schází, že jo? Když se podíváme do domovů seniorů, když se podíváme do domovů vlastně pro sirotky, tak tady ta jakoby ženská nebo lidská emotivní pečující kvalita je samozřejmě něco, co my potřebujeme jako sůl, aby jsme byli vyživené, aby jsme byli zdravé, aby jsme byli schopné prostě soucitných, plných, zdravých vztahů mezilidských. A myslím si, že je absolutně nutné, aby jsme se toho začali víc vážit. Jako osobně, my páru, že v rodině, ale i kolektivně. A to může znamenat, že se prostě zvednou platy sestřičkám, a na druhou stranu to může taky znamenat, že právě se o té ženě v domácnosti nebude mluvit tak, že dělá přece ty úplně normální ženské věci, ale bude se toho vážit a řekne si vlastně, jo, to, co ona dělá, je nezbytný pro to, aby naše rodina byla takhle celistvá, útulná, teplá a láskyplná, jak je. Zase mi krásně nahrála na další otázku. Mě by vlastně zajímalo, jaká je podle tebe zdravá žena, jak ty vidíš jako představu zdravé ženy, nebo to, co je nebo správně nastavené ženy. Máme tady totiž spoustu, jako jsme na studentské organizaci, a je tady spoustu studentů a spoustu mladých lidí, kteří třeba tápou v tom, jako co dělat, jak dělat, a podle mě otázka, téma ženství a mužství je, není mu dneska dostatečně věnovaná taková pozornost, možná i v těch školách, jaká by mohla být, tak mě vlastně zajímala, jaká je tvoje definice, nebo toho, co ty si představuješ pod pojmem zdravá žena. Jasně, no tak to je rozhodně správná žena, si myslím, že je velmi takový nebezpečný pojem. A bohužel v Česku slovo feminismus má extrémně negativní konotace. Já většina, že je absolutně jako nesprávné. Tak zase svýho pohledu, já myslím, že to, kam směrujeme, nebo bychom mohli směřovat k tomu zdravému modelu, tak je jednoduše to, že žena a muž jsou odlišné. Já si nemyslím, že jsou stejné, anebo by se mělo říkat, že jsou stejné, ale v té odlišnosti by měly být stejně hodnotné. Jo? A v tom je ten feminismus pro mě tak, jak má být. A právě tam vzniká příležitost, aby žena mohla třeba zůstat v domácnosti a být za to plně ctěna. Stejně tak, jako když prostě se zvolí, může zvolit jít do Arialita se stíhačkou a tam bude taky vlastně vážená, ctěna, nebude diskriminovaná a tak dále. A ideálně za mě je to, aby jsme vlastně uměli všechno. Jako ženy, aby jsme byli schopní dělat ty domácí věci a zároveň dělat ty svoje kariérní věci. Stejně tak jako muž, aby byl schopen přebalit a zároveň byl dobrý ve svým, jo, ať už tak kariérní dráha, jakokoliv. A potom, aby jsme se v tom partnerství mohli si svobodně vybrat, jak nás to baví nejvíc. Můžeme zkusit doma pracovat, zaměstnat si půvu, můžeme zkusit, že já zůstanu doma, on zůstane doma, co nám dělá dobře. Jo, a pustit se od stereotypu, co je správně, a najít si to, v čem nám je dobře. A jsou fakt páry, který oba si dělají kariéru a jsou spokojeni s tím, že prarodiče hlídají děti, a to je super. Jsou páry, kde žena pracuje a muž je víc doma, a to může být taky skvělý. A je taky tradiční model, prostě ten takový asi nejrozšířenější, že muž je víc lovec, žena je víc doma, a když se tam a je mnohem jednodušší v tom být šťastný, když se tomu nebudou dávat žádné nálepky, že to je jako nějaký středověk, že ona je slabá, je to příživnice, zlatomobka a tak dále, a tak dále. Jo? Takže jakoby úcta k různým modelům. A taky mi to přijde nesmírně důležitý třeba ve výběru zaměstnání nebo vůbec kariérní dráhy. My máme strašně rádi stereotypy ve společnosti. Jako je super, bej doktor, právník, jo, potom se to mění, třeba naopak je super studovat vše E. Ale každý, já si myslím, že každý máme svoje individuální jednak nadání a jednak i jako nadšení. A tam, kde se potká ten talent a to nadšení, tak tam můžeme se uplatnit opravdu nejlépe. A bude ta ekonomie, pro někoho to bude prostě, že bude opravovat bojlery. Ale zase je tam ta otázka úcty. Jo, že ne, podle mě, když bychom dokázali uznat, že je nesmírně důležité mít kvalitní zedníky, opraváře, popeláře, a že to jsou jako důstojné profese, protože jsou nezbytné k dobrému fungování společnosti. A teď jsem zvolila trošku extrém, jo, ale můžeme se bavit o
jestli být doktor nebo umělec, jo, to je možná taková častější dilema, že dítě chce dělat něco tvořivého, nebo prostě ten mladý člověk a rodiče ho neustále tlačí do nějaký konzervativní profese, která je dobře zaplacena. Tak vlastně, kdyby ta úcta nebo ten respekt jsme byli schopni všemu dávat tak nějak trošku rovnoměrněji, tak si myslím, že spousta mladých lidí by cítilo větší svobodu v tom se vybrat dráhu, kde mají talent i to nadšení. A věřím, že by to vedlo k mnohem spokojenější společnosti. Jako já jsem rozhodně u sebe velmi ráda, že jsem nepodlehla nějakým tlakům toho, co mám dělat, a dělala jsem velmi často kontroverzní věci, ale vždy jsem se v nich cítila dobře, že jsem věděla, že dělám něco, pro co prostě, jako v čem cítím smysl. Souhlasím, ono asi má jako je určitě důležitý vnímat to, kým jsem a kam jdu. A vlastně, kdyby si to člověk řekl, že když ti to někdo nalajnuje, tak vlastně ve výsledku člověk dělá pak něco úplně jiného, což ani třeba vůbec neexistoval takovýhle typ jako práce nebo způsobu obživy. Že když rodiče někdy třeba lajnují dětem to, co by měli dělat, ale ve výsledku, když ten člověk potom se sebe realizuje tak, jak to on cítí, tak by to ani třeba tu rodinu nenapadlo, že by tohle to mohli dělat. Před dneska vznikají takové profese a práce, že prostě před pár lety o tom nikdo ani nevěděl, že to bude vůbec jako někdy možné. To samozřejmě taky. Já myslím, že kdyby před 10 lety se řeklo, že youtuber bude jako profese, nebo ano, bude se dá uplatnit, tak by se každý vysmál, že? Ano, ano, úplně souhlasím. A co tobě pomohlo dostat se na tu cestu, na které jsi? Že jsi se vlastně vymanila z toho, co ty rodiče ti třeba jako řekli, že bys mohla dělat, a že jsi si šla tou svojí cestou. Co ti pomohlo v tom jít si a prosadit si to svoje? Tak já jsem studovala Oxford a v tom asi druhém ročníku jsem si právě říkala, nás hodně tlačili do buď jako bankovnictví nebo poradenství, což prestižní tehdy, to se bavíme 11 let zpátky, že jo, dráh kariérní. A já jsem tehdy šla do konkurzu vlastně v Deutsche Bank, jsem ucházela o místo a z těch asi nás bylo 2000 uchazečů, jsem to místo dostala. Podle mě tam bylo 5 míst. A já jsem byla jedna z velmi mála, kdo nestudoval přímo ekonomii. Jo, že vlastně já jsem studovala historii a politologii, což byl tak trošičku jiný obor. Tak vlastně jsem si řekla, fajn, mám na to. A mě to hodně pomohlo v tom, že jsem věděla, že jdu do toho svého alternativního, s tím ale, že kdybych jako selhala, nebo prostě zjistila, že je to blbost, tak se můžu vrátit do toho konzervativního, kam mě ten systém jaksi jako, nechci říct tlačil, ale prostě co mi bylo jako předloženo, jako ta správná cesta. A řekla jsem si tehdy, že se dám rok. Já jsem byla navíc jako dost mladá, já jsem dostudovala, mi bylo čerstvě 20. Většina mých spolužáků byly starší a měli třeba gap year, jo, nebo maturovali později. Tak jsem si řekla, prostě dám si rok, budu pořád jedna z nejmladších, nic nestratím, ale za ten rok vyzkouším, jestli ta moje business idea, prostě jestli dokážu vytvořit nějaký podnik, jestli si tím dokážu vydělat, jestli to bude fiasko, nic se neděje, prostě vyzkoušela jsem to, řeknu, že to byl ten gap year, opožděný, a prostě půjdu do toho korporátu a budu hold jako takovým tím tradičním klasickým způsobem budovat nějakou kariéru. A zkusila jsem, vlastně jsem začala dovážet čperky, dělala jsem i další věci, ale jakoby ten základ byl, že jsem dovážela takový krásný, velmi jako alternativní motivy šperků z Anglie. V té době tady nic takového skoro vůbec nebylo a chytlo se to. Takže po tom roce jsem si řekla, fajn, roste to, zájem je, prostě baví mě to, je mi v tom dobře, sice jsem jako strašně dřela, abych si něco vydělala, ale bavilo mě to a jsem ráda, že jsem to zkusila. A potom vlastně, když jsem šla na druhou výšku, to bylo za 5 let, tak jsem už měla právě naopak nějaké zkušenosti, příběhy, něco, co mě zajímalo, už jsem hodně pracovala se ženama, slyšela jsem spoustu zpovědí vlastně o tom, co zažívají, takže jsem šla na gender fakultu, protože jsem tomu chtěla dát nějaký rámec. A to bylo opravdu skvělý, protože jsem si vybrala školu ne podle toho, co je prestižní nebo dobrý, ale podle toho, o čem jsem fakt chtěla vědět víc. Takže jsem to hltala a milovala jsem to. To bylo fakt úžasné, jako rok jsem dělala jako druhý postgraduál a bylo to pro mě velice naplňující, nápomocný a to jako hodně doporučuju. Vrátit se ještě jednou na vysokou, už když člověk ví, co ho baví a jako čemu chce zasvětit život. Super. Právě si myslím, že se takhle na nás dívá spoustu studentů vysokých škol, a kteří vlastně teďko mi hledají si nějak svůj směr, někteří ho možná už i našli, tak je něco, co ještě kromě toho, co jsi teďkom zmínila, co si z toho období odnášíš
A co si myslíš, že bys jako chtěla doporučit nebo poradit dalším mladým lidem, kteří jsou na své cestě, co ti jako teda vyhovovalo a za čím si stojíš, že bylo jako správně? Jako myslíš z rozhodnutí, nebo jestli ta vysoká měla smysl, nebo co přesně? Přesně, jestli ta vysoká měla smysl, a nebo že třeba právě nechodit na přednášky a víc radši k tomu podnikat, nebo jako, nebo naopak chodit jako hlavně do školy a zaměřovat se na to studium, nebo se i k tomu věnovat nějak sám sobě, rozvíjet se. Tak to jako hodně záleží na škole. Na Oxfordu to vůbec nešlo, to jako nepřipadalo v úvahu k tomu něco dělat, jako by třeba nějakou práci, nebo jako bylo by to extrémně náročné. Na LSE jsem měla víc třeba času a prostoru, to jsem pracovala. Ale já myslím, že hlavně, já jsem si uvědomila až zpětně, jak moc důležitá to první vzdělání bylo. V chvíli jsem měla takový ten pocit, že to bylo jako zbytečný, že mohla jsem dělat něco jiného, už jsem mohla bývala něco nastartovat, a vlastně zpětně jsem se začala uvědomovat, že vůbec ta schopnost jako zpracovávat informace, analyzovat zdroje, ne jakoby ty informace, co jsem se naučila, jo, jako ne jako volební systémy a prostě historie Ranní Británie, ale to, jak přistupovat k textu, k faktům, jo? Jak postavit dobrý argument, jak vlastně vidět klasický fauly v argumentech druhých. Tak tohle jsou takové univerzální a podle mě absolutně jako skvělý nástroje, kterými získáváme díky vysokoškolskému vzdělání, který je vlastně svým způsobem úplně jedno, ve kterým jsme oboru. Jo? Prostě to získáváme jako dovednosti, jo? Nebo jako způsoby zpracování informací, a to mi přijde úplně fantastický. A podle mě se to všechno uvědomuje hned, že to je takový jako automatický v rámci toho, co děláme, ať už jsme na jakýkoliv vysoké škole. A zároveň si myslím, že je moc fajn jako zkoumat něco svého. Pokud ten čas je, pokud to není na úkor toho, že dělám pořádně svůj předmět, tak určitě ať už podnikání, nebo třeba i nějaká umělecká činnost, jo, něco, co se vlastně, co nevím, jestli si můžu dovolit dělat na plný úvazek, protože nevím, jestli tím dokážu zaplatit nájem, jestli vůbec někdo uzná, že by to byla smysluplná činnost, jo, jako Ježíš Maria, ty tady ztrácíš čas tady nějakýma svýma obrázkama, jo, tak vlastně ta vysoká škola je skvělý prostor, kde nějaký čas mám navíc a zároveň jako dělám tu seriózní věc, že studuju, jo, tudíž jako mám splněno a tím pádem to můžu vlastně úplně svobodně zkoumat něco, co mě baví, aniž by to kdokoliv musel jako nějak kriticky posuzovat, že plýtvám čas, tak to mi přijde vlastně taková fantastická příležitost, kterou je dobrý využít. Líp podle mě teda jako využít čas, než chodit hodně na party s kamarády, jako proč ne občas, ale třeba na Oxfordu za mě jako se příliš moc pilo, chlastalo a jako kdybych se mohla vrátit, tak hodně si proškrtám ty sociální a jako kamarádský záležitosti a mnohem víc času trávím úplně jinýma věcma. A jak by se třeba trávila, čím by se naplnila? Ještě jednou, jsem zpětně si... Jak bys je trávila právě třeba, když bys si to mohla změnit, tak co bys čím bys je naplnila ty a ten čas? Tak já jsem třeba si vůbec neuvědomovala v té době, jaký poklad je, že mám přístup ke jako fyzicky k tím starým manuskriptům z té doby. Jo, a teď třeba spoustu věcí, co mě zajímá, dejme tomu i z mytologie, z historie, teď třeba dáme dohromady projekt o výjimečných ženách, které změnily dějiny Evropy. Tak vlastně já jsem tehdy měla přístup k absolutním pokladům. A ne, že bych to úplně neuvědomovala, já jsem využívala ty nástroje, ale mohla jsem tam strávit mnohem víc času. Mohla jsem toho mnohem víc ofotit, přečíst, sepsat. A vlastně dnes toho lituju, protože teď jako student je velmi těžký se tam dostat zpátky. To věřím. Dobrý, super, moc děkuju za tip. Mě by zajímalo, co ti teďkom čeká. Vlastně ještě nemáme za sebou úplně jako definitivně karanténu, tak co teďkom, na čem pracuješ, čemu se teďkom věnuješ? No tak dáváme zrovna dohromady ten projekt o historických postavách, takže jsou to ženy, které v nějakým důležitým smyslu přispěly k vývoji Evropy, ať už jako vědkyně, jako královny, ale snažíme se volit méně známé osobnosti, takže když se řekne prostě Alžběta nebo Marie Terezie, tak hned někdo, prostě každému se něco vybaví, že jo, nějaký povědomí, ale když třeba řeknu Matilda Scanosi, tak spadně, jestli tě to něco říká. No a to je přesně ono. Přitom to je pánovnice, která dá se říct, že naprosto klíčovým způsobem změnila chod evropských dějin.
ani už nezná mimo Toskánsko, odkud pochází, nebo teda mimo nějaký potom akademický kruhy. Takže se snažíme najít takovýhle ženy, které byly klíčové, ale zároveň nejsou moc známé, aby to mělo maximální informační hodnotu. Je to charitativní projekt a zároveň se nám tam vlastně prostě budeme fotit zajímavé české ženy, ať už jsou to herečky, zpěvačky nebo prostě jinak zajímavé ženy, které něco dokázaly. Vystylovaný Ivy Morgan, což je nádherná fotografka do tady vlastně historických postav a tím chceme vlastně vzbudit zájem větší o ženskou roli v historii. To je krásný. A kdy to bude uveřejněný, aby jsme se na to mohli podívat nebo se... No, mám Instagram, používáme zatím ještě tu svoji stránku původní, protože jsme začínali s mytologií, takže je to Jsem žena, jsem bohyně, teď ta druhá kapitola je Jsem žena, jsem Evropa, protože v té první jsme se koukali na mytologické postavy, teď na historické. No a teď fotíme, myslím, že ten velký launch budeme mít na podzim a potom vlastně v tom podzimním předvánočním období plánujeme nabízet kalendáře a vlastně další jako... asi možná stihneme i knihu, uvidím, jestli to stihneme do Vánoc. Samozřejmě plánujeme i krásnou publikaci, kde to všechno bude potom možné si jako vzít domů a pořádně si to nastudovat i s těma krásnýma vizuálníma materiály, které teď tvoříme. Tak držím palce, ať se to všechno podaří a máte spoustu úspěšných vlastně čtenářů a zájemců, kteří si se přijdou podívat nebo si koupí kalendář a koupí si knihu. Máme tady jeden dotaz od Pavla. Co tě nejvíce fascinuje na Bhútánu a co doporučíš při cestování s dětmi? OK, na Bhútánu mě nejvíc fascinuje právě to, že Bhútán si zachovává trošku jiné hodnoty než většina světu a i vizuálně působí jinak. Je velmi málo dotčen globalizaci, na rozdíl třeba i od okolních zemí jako Indie, Nepál. Já jsem bydlela v Indii dlouho, miluji Indii, ale Nepál, ale Bhútán je prostě něco úplně jiného. To, jak dbají na ekologii, to, jak zachovávají svoji tradiční architekturu, tak pro mě jsou to nesmírně inspirující záležitosti a zároveň samozřejmě i buddhismus. Vlastně u nich šestina populace přibližně jsou mniši nebo jeptišky, mají nespočet nádherných chrámů, klášterů a pro mě zrovna to jejich, ta jejich interpretace buddhismu je mi velmi blízká. Takže je to místo, které velmi milují, ale hlavně je ta příroda je prostě bezkonkurenční. Konec konců je to první země, která se stala carbon negative, že, která absorbuje víc CO2, než produkuje a to, jak oni se starají o biodiverzitu, o floru a faunu, je to obrovská inspirace pro mě. A cestování s dětmi hodně záleží na věku dítěte. S miminem je to podle mě úplně v pohodě, potom je to hodně náročný, když je to dítě, který už je trošičku nezávislý, všechno chce olizávat, ale zároveň se s ním ještě nedá domluvit, že hele, to je blbý, prostě tohle jako je nebezpečný, je nerozumí. A potom, jak ty děti jsou starší, tak to zase začíná být jednodušší, protože jsou zvědaví, ale už jsou dost moudří na to, aby nedělali ty potenciálně smrtelně nebezpečné věci, jako olizování odpadku někde prostě na přístavu. No a potom u těch trošku starších ještě děti to zase začíná být náročný, protože třeba už potom nejsou zvědaví a jako jsou znuděný a nebaví je to. Jo, a vlastně člověk se může vynasnažit a oni, mami, to je nuda, jo, tak to je hrozně demotivující. Tak vlastně jako hodně záleží, tak to je jako obecná otázka, nicméně máme stránky Ecstatic Travel a tam to docela rozbíráme na blogu, protože my obě s mojí jakoby kamarádkou, se kterou jsme spolu jednatelky tady toho našeho projektu, tak máme děti, máme dvě děti každá a hodně s nima cestujeme různě. Jako letadlem, kemprem, prostě vlakem, lodí, procestovali jsme fakt hodně exotické místa s dětma. I tam, kde jako normální lidi děti neberou, tak myslím, že máme jako co říct, ale je to fakt na dlouhé vyprávění, aby to bylo nějakou cenu, takže spíš doporučuji si potom na tom blogu najít nějakou detailní odpověď. Super, já moc děkuju za krásný rozhovor, za tvůj čas, že jsi k nám připojila a už se nám nachýlil čas na konci, takže budeme muset se rozloučit. Každopádně ještě se zeptám, jestli něco, co by si chtěla vzkázat našim posluchačům, co se teď na nás dívali. Tyjo, to je dobrá otázka. Já myslím, že svět se mění, takže my vlastně nikdo nevíme, co bude za 10-20 let a to je úžasný, protože právě předpokládám, že většina našich posluchačů jsou v tom věku, kdy oni jsou ty, kteří na to budou mít obrovský vliv. A možná ještě, že v těch 20 já jsem měla pocit, že mám jako celý život před sebou a nekonečně mnoho času a že to je pravda a zároveň trošku není, takže je fajn ten čas investovat smysluplně, protože už potom třeba ve 30 člověk se začíná zamýšlet, že třeba těch 10 let mohu využít jako ještě líp, protože teď je hodně energie, hodně elanu, hodně nadšení,
a kam ho dáte, tak se to může velmi vyplatit ho dát tím správným směrem. Moc děkuju, krásný slova. A přeju ti, ať se ti daří všechno teďkom to, co budeš dělat, a ať jste všichni zdraví a moc děkujeme za tvůj čas. Děkuju vám taky. Měj se hezky a ať se daří. Krásně odpoledne.